Zdravím vás z Pevanu, od Fitka z Peťa Vaniše. Dneska mám tady kamarády, takže jsou ochotní mi natočit video. Dneska dáme komplet nohy. Ty nohy budu obsahovat dneska dva základní cviky, to znamená dřepy, leg press, jako doplněk si dám sedmičku, předkopy. Na ty dřepy si dám pauzičku ty dvě minutky, dvě a půl, někdy tři minutky. Dneska zkusím těžce jet, zase jsem si opasek, zase jsem si bandáže. Pojedu na doraz, pojedu v kleci, takže zkusím dneska zase vyždímat hodně dost. Nemám do pomoc, ale zkusím, potom pojedu leg press, tam ty pauzičky už zkrátím na dvě minutky a ty opakování se budou hodně pohybovat, hodně nízko, znamená kolem 6-8, klasika, jak neznáte někdy. Takže vám jenom ukážu, cca. Kolem 140, 200 zkusím dneska. Děkuju.